Já vás vítám u dnešního videa a otázkou je, jestli je tady tento pokles u konce, co se bude nyní odehrávat, co očekávám, že se tady stane, na to si dát pozor a my si tady ukážeme celkovou orientaci, moje očekávání a jak se nyní trh bude vyvíjet. Ale teď luxusní novinka. Mimo naši největší českou trading skupinu, do které se můžete připojit přes zvací link v popisku videa, ve které vás informujeme každý den o situaci na trhu, co očekávat, jaké altcoiny chceme obchodovat a máme tam společně krásné profity, tak jsme nyní spustili i náš web, který nabízí profesionální výukové kurzy a dvě členství, VIP Trader a VIP Investor. Kurzy byly úspěšně testovány na začátečnících a připraví vás od úplných základů na profesionální úroveň. Členství VIP Trader je zaměřeno na aktivní obchodování podle mě, což je perfektní příležitost pro nové zisky a jistotu v obchodování. Tak získáte velké množství výukových videí a bonusové analýzy, díky kterým se budete neustále zdokonalovat. Výukové videa vás provedou od základů po pokročilou úroveň. Vše najdete na webu. Ušetříme vám měsíce a roky trápení se začátky a hledání správných postupů. Navíc budete obchodovat podle mě, takže můžeme profitovat společně. Další členství je VIP Investor, je časově nenáročné a nabízí sestavení investičního portfolia, které průběžně aktualizujeme a budeme vám k němu dávat signály k nákupu a prodeji. Zaměřujeme se na Bitcoin, Ethereum, S&P a naše spolehlivé altcoiny. Získáte neustále fundamentální informace a bonusové video na stav trhu a naše coiny a k tomu samozřejmě i aktivní klasické analýzy. Získáte neustále fundamentální informace a VIP video analýzy na stav trhu a naše coiny každý týden. Vaše finance budou pracovat za vás, zatímco se budete soustředit na jiné aktivity. Naše další téma, výukové kurzy, jsou na zcela jiné unikátní úrovni a šlo nám o vytvoření něčeho, co tu ještě nebylo. Zahrnují 4 nejdůležitější témata pro trading a investování a naučíme vás, jak postupovat stylem, abyste zdrtivé většiny měli buď větší nebo menší profit, nikoliv profit nebo ztrátu. Kurzy byly testovány na začátečnících, abychom vám předali maximální možnou kvalitu a ze začátečníků udělali profesionály od úplných základů. Finanční trhy nám změnily život. Předáváme roky zkušeností a praktik do několika kvalitních hodin. Jako tým jsme na kurzech pracovali několik měsíců každý den. Vaše změna může začít právě zde. Stojí určitě za to podívat se na naše stránky trade-skipper.cz. Na start se připojíte do naší největší české trading skupiny, kde získáte denně cenné analýzy zdarma ještě dnes. Teď se již pojďme podívat na dnešní analýzu. Já jsem vám sdílel kolem jedné ráno na Instagramu s mým druhým ze světa kryptoměn, že Evergrande vyhlašuje bankrot. Což je celkem problém, protože ono spustilo to pokles na S&P, spustilo to pokles i na Bitcoinu a jedná se o největší čínskou developerskou společnost. Do toho kolovala zpráva, že Elon Musk prodal ve SpaceX a všechny své Bitcoiny, to vypadá jako fake, takže to není podložené zatím, takže zatím to není žádná relevantní informace. No a tady tato svíčka jsou samozřejmě likvidace. V minulém videu jsme se bavili, co očekávám, kde jsem říkal, že očekávám spíše to, že pojedeme teďka z aktuálního místa dolů, což se splnilo. No a říkal jsem, že potom tady očekávám odraz a pokus o prodraz tady tohoto. Nicméně, jak již víte, tak tento YouTube channel je propojený s mojí trading skupinou na Telegramu, což je velmi důležité propojení a tam jsem potom informoval, když jsme byli u této support stěny, že spíše očekávám to, že tady pojedeme dolů a že jestli to porušíme, tak to máme potvrzené, což tady byl jeden kompletní červený uzávěr a potom tady druhý, jo, což spustilo potom i tady tuto svíčku, která byla následně plná likvidací a tu cenu to posunulo kompletně dolů. To za opět připakované pozice od lidí, co nezvládají risk management nebo tam mají v těch pozicích to, co nemají. Potom to udělá takový rychlý flash crash. Scénář ohledně 35 000 se odkládal, tam jsme si říkali, že to je platné do té doby, dokavať držíme support cenu uptrendu, že jakmile ji prorazíme, tak je to pryč. Což 35 000 se odkládá, až toto prorazíme a potvrdíme v support. Což je teďka hlavní rezistenční zóna, která brání v bullish pohybu. Tam ještě máme nějakou dobu čas. Pojďme se zaměřit na aktuální situaci a pojďme si aktualizovat, co jsem vám už dneska psal do svého Telegramu za analýzu, tak se tady aktualizujeme a řekneme si věci podrobně, plus nějaké mé očekávání a další vývoj. Nicméně tady připomínám, že je důležité mít propojený i ten Telegram, kde aktualizují trh v reálném čase na denní bázi, takže tam jste o těchto věcích informování dopředu a pak vás to nepřekvapí. Tak, aktuálně se dostáváme mezi velmi zajímavý range, což je tady toto high a tady to máme znovu potvrzené. Je tu i týdenní EMA 200. Tady máme teďka evidovaný odraz nahoru a průpad denní EMA 200. Což jsem vám uváděl, že tady toto je aktuální range, kde se budeme pohybovat. Než se dostaneme k RSI a jedné důležité informaci, která pro nás bude klíčová, tak 15-minutový graf tvoří to, co jsem říkal, že je nepsaným pravidlem. My už tady tvoříme něco, co se podobá trojúhelníku. Víceméně nižší high levely a tady tvoříme zase vyšší low levely. A vypadá to, že se to chce
formovat na nějaký breakout 15-minutového grafu. Ten mě úplně nezajímá, protože 15-minutový graf určitě neobchodují, ten je v té bázi, že malé formace nám tvoří velké formace po pádech. A malé formace třeba na 15-minutovém grafu nám vytvoří breakout z té formace a ta nám vyformuje potom nějakou formaci na hodinovém grafu. No a ta hodinová formace má potom taky breakout a vytvoří nám formaci na nějakém 4-hodinovém grafu. Tak to funguje téměř vždycky. A ta finální formace, jak říkám, malé formace formují finální velké formace, tak ty velké formace potom nám napoví dle své struktury, jestli třeba se stáčí nahoru a očekává se z nich tím pádem to, že tady půjdeme dolů, nebo se naopak stáčejí třeba takto nějak dolů a je tam velký potenciál na to, že tam uvidíme nějaký takový breakout nahoru a uděláme z toho například sideways range. Na to si musíme počkat, zatím tady máme pouze 15-minutový a hodinkový graf, takže nic moc. Počítám, že se tady bude něco takto jako formovat, jo? Že nějak by se to tu mělo. Tak, pojďme se tedy jenom dostat, když jsme toto vyjasnili na to RSI. Já přečtu ty hodnoty toho RSI z té mojí skupiny, protože tady už u 4-hodinového grafu vidíte, že jsme na RSI 8, což je enormně nízká hodnota. RSI na denním grafu je 20, na 12-hodinovém grafu 11, na 4-hodinovém grafu 7 a na 1-hodinovém grafu 27. Ten hodinový graf má tady prostor pro nějaký pokles, protože tady jsme na té 32, což je jako v pohodě hodně tak tomu, že tady můžeme klidně udělat ještě něco takového, ale ten 4-hodinový graf, který má tady RSI 7 nebo 8, jo, záleží, 12-hodinový graf, který má tady hodnotu 11, to když se podíváme i do minulosti, jak tady můžeme vidět, tak to je ve své podstatě jako historická hodnota, která se tady téměř vůbec neobjevuje, maximálně jednou za čas a hned se to vykoupí, tak v tomto důsledku na 12-hodinovém i 4-hodinovém grafu, kde ta hodnota jako tak, když jsme se dostali na tu pětku, to tu není téměř jako absolutně nikde. Takže v tomto důsledku očekávám, že by tady mělo přijít maximálně něco takového a jako pokus o nějaké navrácení se nahoru. Já ještě očekávám, že bychom si měli otestovat tu denní MU200 a že to nepůjde úplně tak hladce, že bychom se tady měli ještě podívat dolů a teoreticky si i otestovat tady toto dno. Jo, tady toto je potom range pro další breakout a větší posun trhu. Tím se dostáváme k této týdenní MA200, což je velmi důležitá hodnota, stejně jako denní MA200, kde to trh má spočítané, jakmile ji jako vysloveně prorazí, jo, což už prostě víme z minulosti, že ta dvoustovková MA200 je klíčová hodnota na ty prorazy, jak se nám tady znova osvědčilo. A tady máme taky velmi důležitou týdenní MU200, která ještě z vyššího timeframeu. Nicméně, tady potom, jak bychom se přiblížili dole, tak tady bych si hlídal jednu věc. My se můžeme pokusit o nějaký tady pokles dolů, pumpu nahoru, ale kdybychom opravdu klesli až tady dolů, tak pozor, tady máme celkem silný support level, který je přesně tady, to vidíme, jo, tu máme high, tady to respektujeme jako podporu, tady zase jako rezistenci, tady opět jako podporu, takže tam se očekává případně, že kdybychom se opravdu pod to dostali, tak tady bude určitá podpora, která nás tady vyhoupne zpátky nahoru. Tady, kdybychom uzavírali v tomto range červené bearish svíčky, které by vypadaly plus minus takto, tak to opět bude značit známku slabosti trhu, že tam převládají bearish objemy a bude se očekávat nějaký tady pokles dolů a formování na nižší úrovně. Takže na to pozor. To bych samozřejmě zase informoval na tom Telegramu. Tam budu informovat i o tady této struktuře, co se nás tady ještě čeká. Ale to ještě není ta klíčová informace, ke které se dostáváme, která by v této úrovni byla absolutně to nejdůležitější. Nicméně ve čelici VIP Investor, které je za 950 korun, jsme chytli úplné dno, takže teďka jsme se krásně vytáhli nahoru. Vlastně ve čelici VIP Trader, bitcoinovým tradem. A od čelici VIP Investor, tam už máme teďka jasný plán nákupu, dalších akumulací a případného prodeje. Takže ten pokles, který se teďka děje, tak je pro to investiční portfolio to nejlepší, co může být. Samozřejmě i z hlediska pro nákup altcoinu na vhodných nízkých hodnotách, ze kterých budeme očekávat breakout a následný krásný profit. Takže z tohoto úhlu pohledu je ten pokles prostě perfektní. Z hlediska tradingu taky, protože dole se může nakupovat, cestou dolů se může případně shortovat. Tam by to riziko bylo teda primárně pouze tehdy, kdyby tady byly opravdu ty červené bearish uzávěry. Ale teďka jedna velmi důležitá a klíčová věc. My jsme si už ukazovali to RSI, že na nízkých hodnotách. My tady potřebujeme vidět opravdu posun nahoru, protože potom, kdyby přišlo to, že tady budeme chtít jít dolů a vytvořit to nové dno, nebo se pokoušet o nové dno, tak už tady budeme mít bullish divergenci. A to dno je tak nízké, že my ho prostě nepřekonáme. Takže při nějaké pumpě by to RSI vystřelilo třeba na hodnotu 30-40 a při poklesu by neudělalo těch kritických 4 nebo 5,
protože jako toto se tady úplně opakovat nebude, stáli s tímto nátlakem nějakých 61, jo, to už potom se to RSI chová trošičku jinak, takže tam je tak 90% šance na to, že tam uděláme další bullish divergenci, a i kdybychom se chtěli potom třeba formovat tak, že uděláme další dno, tak to bude akorát postupná bullish divergence, a kdyby se tam vytvářel nějaký downtrend, což je typické, tak ta bullish divergence se potom aktivuje tehdy, když ten downtrend prorazíme a ideálně potvrdíme v support, tak potom tam je ten bullish breakout. Ale jako kdyby hrozil fakt ten breakdown tady této support oblasti a pokles na těch 21800, kde máme první support, potom případně dolů by se to nepodařilo, to by bylo validní tehdy, kdybychom tady opravdu začali uzavírat červené negativní bearish svíčky, něco prostě jako tady, co jsme měli, takovou strukturu, to je prostě negativní bearish a oslabujeme tím tu support oblast, dokazujeme tím, že tam selhávají bullish objemy a nahrazuje bearish. Takže potom se očekává právě to, co jsme si říkali včera v Telegramové skupině, tady tento breakdown. Ještě takový skok do videa, důležitá informace, mám i Instagram, Tradesky, kde každý den přidávám na stories novinky ze světa kryptoměn, ale mám i Instagram ze světa kryptoměn, kde přidávám taky ty nejdůležitější novinky ze světa kryptoměn. Případně mám i TikTok, kde jsem dal několik zajímavých videí, jak být úspěšný v životě, ale i různé investiční a trading věci, takže vyplatí se to sledovat, brzy tam již budu opět přidávat s velmi velkou aktivitou content. Takže to je pro vás, jestli chcete být informováni z více stran ohledně kryptoměnového světa a něco se i přiučit, a my jdeme teďka zpátky k videu. Mé očekávání tedy víte, nicméně pokud už máme koukat hodně dopředu, tak potom samozřejmě pro ten bullish scénář je důležité dostat se na tu denní MU200 a potvrdit se to v support, abychom mohli testovat nějaké tady tyto výšiny těch 28500 plus minus. Ale jako jak říkám, já tady očekávám nějaký resist, nemyslím, že by to šlo tak úplně hladce. Nicméně vždycky čekám na to potvrzení, abych měl tu jistotu, abych prostě netypoval dopředu. Znám ty hodnoty, vím, co se stane, když ji prorazíme, potvrdíme support, vím, co sledovat potom tady, takže to máme definované a víme, co potom můžeme přesně, konkrétně očekávat. Počkáme se, jak bude otevírat S&P trh. To bude asi velmi zajímavé. V reakci na ten Evergrande, tak jako pozor, aby to ten Bitcoin neposlalo ještě níže, kdyby náhodou fakt tady přišlo nějaké vylití. Jo, tady máme pokles, o kterém jsme se varovali ve videu. A kdybychom se potom dostali z S&P po tuto hladinu, kde máme toto high a tento support, tak nás čeká další velký pokles, nejspíše k té denní MU200, což by na Bitcoin nemělo úplně jako pozitivní vliv. Takže to by ten bullish scénář mohlo ještě trošičku oddálit. Samozřejmě pro ten bullish scénář se tady sleduje tato zóna, až se potvrdí v support, tak můžeme jet potom nahoru. Do té doby je to pro nás aktuálně rezistenční oblast, kde máme denní MU200, která nás bude odrážet dolů. Tak, na altcoinovém trhu jsem vám říkal, že taky očekávám tady pokles, ale co mi nevyšlo, tak jsem očekával, že se tady opravdu v tom golden pocket zastavíme, protože tady to bylo taky z toho úplného dna až tady nahoru. Sice jenom na čtyřdenovém grafu, ale i tak je to velmi validní, ale v důsledku těch likvidací a nedodržení nějakého risk managementu a psychologie tradingu od lidí, tu prostě ty likvidační svíčky fungují takto. Takže tam je pochopitelné, že to potom proletí a že to potom začneme respektovat jako rezistenční úroveň. Takže pro altcoinový trh navrácení na nějakou bullish stranu je taky mít v tomto podporu. Tu máme evidenci supportu, rezistence, supportu, tady máme bývalou stěnu, tady golden pocket, takže toto je prostě klíčové aktuálně na sledování. Jo, jinak opět stejně jako s Bitcoinem. Pokud pojede dolů a bude se zvyšovat dominance, což zatím by mohla vypadat naděje na pokles, tam se dostaneme, tak dokud ta dominance nebude stoupat, tak tu nehrozí nějaké extrémní vylití. Pokud by samozřejmě Bitcoin chtěl jako odepsat 20%, jo, to je potom jako těžší, když tam je flash crash jako tady. Nicméně altcoinový trh slouží primárně pro orientaci jednotlivých altcoinů, takže tam se naše sítě to nijak neobchoduje a já mám vždycky rád sledování i reakce grafu, jestli na ty důležité úrovně nějak reaguje, ukazuje tam tu sílu, nějaký výkup a tak dále, protože to nám potom řekne, jestli tam tu oblast respektujeme, což je vždycky dobré si počkat, pokud to není nějaký jednotlivý altcoin, který tam má opravdu velmi silnou support hodnotu a nehrozí nějaké jako vylití trhu. A to se bavíme o krajních případech, kdy se nastavíme nákupní hodnoty dopředu a i tak se vždycky koukám na tu situaci aktuální, jestli tu nákupní hodnotu nechám nebo zruším. Například i ještě před tím poklesem trhu se nám aktuálně nějaká hodnota a v důsledku toho, v jakém stavu je ten trh, jsem tu nákupní hodnotu zrušil na vstupní ceně, protože ty podmínky nebyly úplně nejlepší k tomu, jaké byly v té době, když jsem tu nákupku zadával. Jo? Takže ta aktuální situace je tam velmi důležitá a to právě taky updateuji. Takže hledět na tu aktuální situaci je prostě enormně důležité. Ta situace je dneska jiná, než může být zítra. Ve své podstatě je jiná, než může být za 15 minut. Ten altcoinový trh se podobá tomu Bitcoinu, protože to je taky ten aktuální range pro breakout. Tady máme ten support level, kde byla
zase rezistence potvrzeno v support. Takže toto je teďka range pro breakout, který si budu hlídat a budu vás updateovat, co se nám tady vytvoří za formaci, která pro nás bude prostě klíčová. Pokud by dominance klesala a ten Bitcoin tady dodržoval nějaký ten range a šel by případně sideways, tak já věřím, že ten trh se může velmi rychle dostat na to golden pocket, pokud, říkám, bude klesat dominance. Ale toto moje očekávání pro Bitcoin jsem říkal, jo, něco prostě takového, že se tady asi pravděpodobně stane. Samozřejmě, jestli ten trh bude bullish, tak si budeme dávat bullish analýzy, jestliže bude bearish, tak si dáme short analýzy a signály, kde budu chtít vstupovat do pozice, nebo případně kde budu chtít nakupovat na nižších úrovních a tak dále. Takže o tom vás budu informovat ve skupině na Telegramu. Ta dominance rychle, ona tady tvoří teďka support cenu uptrendu, kde se dostaneme, jestliže prorazíme tuto support oblast aktuální, kde se nyní nacházíme. A třeba to potvrzení v rezistenci nebo minimální zafixování, abychom měli tady úroveň níž, kde máme zase support level přesně zde. Tady máme high vrcholky, tady máme zase to potvrzení, podporu v tom a tady máme support cenu uptrendu. Takže tady je zapravo nějaká podpora, kde se potom očekává zase výkup a případný breakdown při průrazu té dominance. Já jsem včera ještě ve VIP, než začala ta pohroma, informoval, že dominance se probouzí, což udělalo tu první várku negace a to je vždycky symbol k tomu, že pozor, tady přichází něco špatné pro altcoin, protože pokud dominance klesá, klesá i Bitcoin, tak je to v pohodě. Ale jakmile je tu ten signál, že ta dominance takto vystřelí, jakmile Bitcoin začne klesat, tak opravdu pozor, protože se spouští tady tato pohroma a to je prostě problém. Jestliže budete chtít obchodovat podle mě, tak zde máte můj web, trade.skipper.cz, máte tam i v tomto členství 11 výukových materiálů, které vás provedou od základu, máte tady výukové kurzy, které vás připraví na profesionální úroveň, od psychologie, risk managementu, po výstup z pozice, přes technickou analýzu, abyste se orientovali na tom trhu sami a z takového poklesu nebyli ve ztrátě, ale v profitu. Případně ještě máme i členství VIP Investor, jak jsem vám odprezentoval na začátku. Budu se na vás těšit v mojí trading skupině, přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.